Dnes je mým hostem pan Petr Jirotka, jednatel společnosti Music Product. Pane Jirotko, dobrý den. Dobrý den, dobré ráno. Mám pro vás svoji první otázku. Jak vám dupou králíci? Mě skvělé. Já mám společnost, která se jmenuje Music Product, SROčko, a tato agentura produkuje veškeré produkce, sjednává, vyjednává a zprostředkovává týkající se uměleckých činností, veškerou škálu. To znamená, pokud budete chtít i někoho, koho si budete přát, tak já ho velice rád nabídnu, poskytnu, zařídím, udělám včetně toho, že to můžete mít i na klíč. Takže vám králici dupou hodně, dalo by se říci, kulturně. Úžasně dupou kulturně, no. Pane Jirotko, a jaká kulturní akce vás třeba čeká teď v nejbližší době? Tak v nejbližší době je tu kulturní akce na ostrově v Písku, kde proběhne celostátní si Písku, ještě již populární. Já jsem tam se svým týmem již asi po páté nebo po šesté, ale nicméně 12. je na ostrově večer je program, který je směrován k oslavám 130 let střední odborné školy a středního odborného učiliště v Písku a kapela Good Company, dobrá společnost, slaví 25 let výročí. 25 let je kapela spolu, vystoupí různí hosté, máme v programu ABBA Rock Revival, Bonnie M. Revival, Justina Turner a tak dále. A toto všechno se uděje na ostrově 12. od 8 hodin a 13. května je úžasný populární pořad pro děti. Přijďte se podívat, ty děti jsou nadšený, šťastný. My každý rok pořádáme soutěž o cenu Cipísek. V té ceně jsou rozdány poháry směrované k účelu jako Cipísek tanečník, takže vybereme nejlepšího tanečníka, který se nejvíc bude snažit. Další cena je Cipísek Šikulín. Tuto cenu věnuje pan starosta města Písku, pan doktor Ondřej Veselý, a tato cena směřuje k dovednosti, nechceme to prozradit těch dětí, oni o to mají zájem, většinou je to v rychlosti. A třetí cena z těch hlavních soutěží je Cipísek zpěváček. Máme to do dvou kategorií, starší a mladší, s tím, že přijde děcko z rodiče a zaspívá jakýsi popěvek, který bude trvat do 20 vteřin, není třeba víc, tak bude vyhodnocen, buď to jako vítěz, druhý, třetí, mimo jiné ty další ceny věnovala KOP jednota Družstvo spotřebitelů Milevsko jako každý rok a včetně samozřejmě města Písek, které dává spoustu pozornosti a včetně mé agentury Music Product, takže ty děti přijdou na bytí, to se mně líbí, bude tam úžasná atmosféra jako každý rok a ten program bude obohacen ještě o kouzelníka. Možná přijde i kouzelník, který vykouzí něco příjemného a překvapení pro děti. Tím je Radek Bakalář, to je mistr Evropy a mistr světa. Dostal cenu magie 3. tisíciletí. Viděli jste ho ve finále Československo hledá talent. A celý pořad uvádí diskotéku. Má na starosti Vrátil mě chůra a celý to odpoledne provází Petra. Takže to odpoledne se jmenuje Zábavné odpoledne s Petrou a celým týmem. Ty děti se mají na co těšit, nejenom, že pokud nevyhrajou, dostanou stejně nějaké ceny, neměl bych říkat, že když se nebudou snažit, dostanou taktéž, ale cen bude dost a pozorností od firem, který jsem jmenoval a které bych jmenoval i dál, a to bychom tady byli ještě půl hodiny, když jsme měli spolu vedli rozhovor. Takže v tomto stylu se bude odehrávat Cipískoviště 2012. Je třeba připomenout, že akce je výhradně pořádána městem Písek a město Písek věnuje dětem spoustu dárků, pozorností, a to bych vyhodnotil jako velice pozitivní přístup nejenom k dětem, ale k celé veřejnosti. Výborně, tak já myslím, že se mají děti určitě na co těšit 12. a 13. tady na městském ostrově v Písku. A já bych se ještě vrátila k tomu pátečnímu programu, kde vystoupí kapela Good Company. Já vím, že vy jste také jejím členem, je to tak? Já jsem jejím členem i manažérem. A vy se zabýváte konkrétně čím? Hrajete třeba na nějaký hudební nástroj nebo zpíváte jenom? No tak já zpívám a hraju na kytary. Mimo jiné, tato kapela projela za 18 let celou Evropu. Poslední dobou se soustředí na vystoupení nejenom v zahraničí, ale i doma. Nicméně my jsme ryze taneční kapela. A my jsme kapelou, která pořádá, včetně mé agentury, velkou pěveckou soutěž, dalo by se říct největší v jihočeském kraji, a to se jmenuje Český talent. Český talent v roku 2010 proběhl a pro
proběhne nová soutěž Český talent. Zájemci se samozřejmě můžou hlásit, je to na webových stránkách www.jihočeský.vrabčák.eu, podat si přihlášku, mimo jiné vítězky dvou těchto kol, těchto celostátních kol s námi zpívají v kapele, tvoří s náma tým, jsou to stálí hosté, je to zpěvačka Edita Poláchová z Českých Budějovic a Ilona Vintrová ze Stach. Takže ty tvoří tu doplňující část těch revivalů, jako je Abarox Revival, Boniem Revival, Cher Revival, Edith Piaf Revival, Justina Turner a je to velice příjemný, je to nabitý, lidé si můžou zatančit. Já podotýkám, že my jsme ryze a vysloveně kapela, která hraje k tanci. Ono to směřuje taky k tomu koncertíku, ale v podstatě furt je to zábava k nějakému pohybu. Tak jsme začali jako kapela před 20 lety a tak budeme pokračovat i dál. Tak já vám, pane Jirotko, samozřejmě děkuji za hezký rozhovor a hlavně také za pozvání na zábavné odpoledne pro děti Cepísek 2012 a přeji, aby se vydařilo. Tak děkuji a přijďte se určitě podívat a nezapomeňte se vzít děti, protože to za to stojí. Mým hostem byl dnes pan Petr Jirotka, jednatel společnosti Music Product.